Ahoj lidi! Další z častých metod, kterou používáme k rozkladu mnohočlenů na součin, jsou vzorce. Dneska se podíváme na vzorce, které obsahují druhé mocniny. Jdeme na to! Z minulých videí víme, že pokud násobíme dva mnohočleny, tak musíme násobit stylem každý s každým. To tedy znamená x x, to mi vyjde x na druhou, x, x 1 plus x, minus 4 x, minus 4x a minus 4 krát 1 minus 4. Pak se ještě může udát nějaká úprava, protože pokud se něco dá počítat nebo poučítat, tak proč bychom to neudělali. No ale v tomhle videu se podíváme na to, jak si tu úpravu zjednodušit, pokud násobíme stejné závorky. Pokud bychom třeba měli x plus 1, to celé na druhou. Mocnění na druhou znamená, že násobím ten výraz sebou samým. A podle toho, co jsme tady prováděli, můžeme mechanicky provést to roznásobení a došli bychom výsledku. To není problém, ale my si dneska ukážeme, že se to dá obejít i jinou cestou. Zkusíme to obecně. Kdybychom měli prostě číslo plus nějaké jiné číslo, popsané písmeny A a B, a umocnili bychom je na druhou. Dobře, co by to pro nás znamenalo? Když to uděláme teďka mechanicky, tak A A je A na druhou. A krát B, to je prostě A B. Teďka B A můžu napsat jako B A, ale zároveň je to to samé jako A B. A protože tady už člen A B mám a evidentně se tady bude dát sčítat, tak je mnohem lépe čitelnější, když to prostě píšu jako A B. No a potom tady máme B krát B, což je B na druhou. Když tady sečtu to AB, tak logika brambora plus brambora, že jsou dvě brambory, tak se můžeme dostat ke vztahu A na druhou plus 2 AB plus B na druhou. A tady se chvilku zastavíme, protože tady mi teďka vzniká obecný návod na to, co mi vznikne, když mocním součet dvou čísel na druhou. Já bych to sice zde mohl udělat mechanicky, násobit x plus 1 krát x plus 1 ale já už vím, že obecně mi vznikne tady toto. Tedy pokud jako Ačko beru to X -ko a Bčko jako jedničku, no tak aniž bych musel tady roznásobovat, tak vím, že mi vyjde A na druhou, což je X na druhou, plus 2 krát A krát B. 2 krát A je X, krát B to je 1. 2 krát X krát 1 si můžu napsat jako 2X. No a plus B na druhou, což je 1 na druhou no a jedna na druhou to je jedna. Můžete si říct, k čemu je mi znat na spaměť nějaký vztah, ke kterému se můžu vždycky dostat roznásobení. To je správná úvaha, akorát on mi hodně pomáhá, když mám vlastně opačnou situaci, než mám tady. To znamená, kdybych měl třeba výraz x na druhou plus 6x plus 9 tak já vím, že tento výraz vlastně odpovídá tomuhle vztahu, tedy a na druhou plus 2ab plus b na druhou, přičemž jako ačko tady vidím, že je x a b je trojka. Vím to proto, že b na druhou je 9, takže b musí být 3 a zároveň mi tady sedí ten prostřední člen, protože on musí být jako dvakrát ačko, což je x, krát B, což je 3. 2 krát X krát 3 je opravdu 6X. No a když mám tady tenhle ten trojčlen, tak já ho můžu přepsat takto do závorky na druhou. Já tady můžu vlastně rozložit tenhle ten trojčlen, který se skládá vlastně ze tří členů v součtu, do součinu. Do výrazu x plus 3 to celé na druhou. Takhle to jde snadno roznásobit. Ale zpátky, poznat z nějakého součtu různých výrazů, že se to dá rozložit do součinu, tak na to už mi roznásobování nestačí. Aby to bylo více viditelné, tak to trochu vytáhnu. A ještě k tomu kvadratickému trojčlenu. Ne každý kvadratický trojčlen může být rozložen do závorky pomocí tohoto vzorce, protože ne vždycky to sedí. Pokud by mě zajímalo, jestli toto odpovídá tomuto vzorci, tak se musím zeptat. Hačko je co? No to musí být x. Odsaď. B na druhou je 9, takže B zdá se být 3. No a ten prostřední člen. x krát 2 krát 3. To je 6x. No jenže tady je 8x. OK. Tím pádem tento kvadratický trojčlen neodpovídá tomuto vzorci a nemůžu ho rozložit do závorky x plus číslo, to celé na druhou. Tento vzorec mi ukázal, jak mocnit součet dvou členů. Můžu se stejnou optikou dívat na rozdíl dvou členů to celé na druhou. Tedy na vztah a minus b to celé na druhou. Což by mohlo odpovídat třeba x minus 4 to celé na druhou. Tady bych zase jasně mohl udělat součin x minus 4 krát x minus 4, ale zkusme se dobrat něčeho obecnějšího. Když tady Rozdělím to mocnění na dvě závorky, tak co mi tady vznikne? A krát a, a na druhou. A krát minus b, to je minus a krát b. Minus b krát a, zase minus b a, ale já to napíšu jako minus a b, protože u násobení nezávisí na pořadí. No a minus b krát minus b, to je plus b na druhou, protože záporné číslo krát záporné číslo je číslo kladné. No a když tady odečtu, ty a b, tak se dostaneme ke tvaru a na druhou minus 2 AB b plus b na druhou. Velmi podobný vztah jako zde, akorát se znaménkem plus. Bez toho, aniž bych musel roznásobovat mechanicky, se tady u toho výrazu x minus 4 to celé na druhou můžu dobrat k tomu, že po roznásobení dostaneme x na druhou, protože a je zde x, -ko, no a b je tady 4. S čím se často setkávám je, že si lidi myslí, že to B je minus 4. Takhle by se na to teda OK mohlo dívat, ale v tu chvíli byste se na to museli dívat optikou x plus minus 4 a jet podle tohoto vzorce, což tak jako úplně nedává smysl a je mnohem lepší prostě brát, že to minusko zůstává tady, orientuju se podle tohoto vzorce a B je čtyřka. Potom mi tady zbývá minus 2ab, což je minus 2x krát, krát 4, což je minus 8x. No a plus b na druhou, to je 4 na druhou, což je 16. Opět, ten vzorec není až tak moc napomocný tímto směrem, ale naopak je velmi napomocný tímto směrem, když mám nějaký kvadratický trojčlen a já ho chci stáhnout do součinu, tedy do závorky na druhou. Už jsme tedy mocněli rozdíl na druhou, součet na druhou. Teďka se podíváme na to, co by vzniklo, kdybychom násobili členy, kde v té první závorce ty čísla odčítám a v druhé sčítám. Tak, zkusme si to. A krát A, to je A na druhou. A krát B plus AB. Minus B krát A, to je minus AB. A minus B krát B, to je minus B na druhou. A, B se odečtou, tím pádem tady dostanu vztah A na druhou minus B na druhou. Opět ten vztah vytáhnu trochu lépe bokem a tady opět, když budu mít třeba výraz X na druhou minus, co já vím, 16, tak já se na tenhle rozdíl můžu dívat tou optikou, že to X -ko je A, -čko, takže tady máme vlastně A na druhou a tady těch 16 je B na druhou. Tím pádem B je 4 a A je x. No a můžu tenhle ten rozdíl převést do součinu. A to stylem x minus 4 krát x plus 4. Protože u úprav výrazu, které budeme ještě probírat, je nejsilnější zbraní převod na součin, tak opět tato úprava může přijít celkem vhod. Na závěr bych ještě zmínil, že pokud byste někdy narazili na výraz typu x na druhou plus 16 nebo x na druhou plus 25. Ve chvíli, kdy mám tady něco, co by mohlo odpovídat a na druhou a tady b na druhou a mezi tím je plus, tak neexistuje žádný vzorec, který by byl schopný toto do součinu převést. Převádět umíme pouze rozdíly druhých mocnin, po případě rozdíl dvou členů na druhou nebo součet dvou členů na druhou. Nic víc. Díky za shlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ úpravu algebraických výrazů ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Upravujeme tam mocniny, sčítáme, odčítáme, násobíme výrazy, taky tam procvičíme rozklad výrazu do součinu a hlavně úpravy lomených výrazů. To jsou ty nejtěžší. Jedná se opravdu o základ matiky, který je fajn mít zažitý a věřím, že s tímto videem si ho zažiješ opravdu dobře. Měj se.